Zdravím lidi, vítejte na kanále, kde se nepřirozeně nasledovat něčím, na čem mi ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil víceméně o pokračování mého předchozího videa, protože já strašně rád ztrácím odběratele a strašně rád dostávám disliky. Ty vole, já tenhle ten kanál fakt nemůžu dělat pro prachy, protože to by byla sebevražda. První věc, kterou bych chtěl asi adresovat, je pár komentářů, který se snaží naznačit, že já neumím číst a neumím ani vygooglit nějaký video. Ano, já znám ty protiislámský videa, který vysvětlují, jak ta invaze má fungovat, jak se začlení do společnosti a postupně ji rozeberou cihlu po cihle. To je spíš o to, že je to totálně kokocký plán, protože to vyžaduje soustavnou kolaboraci po dobu desítek let. Toho nikdy žádný lidský bytosti nebyli schopný. Takže na začátek bych rád chtěl říct, já znám způsob, jak by ta invaze mohla fungovat. Ano, znám způsob, jak by ta invaze mohla fungovat. Řeknu vám, jak to teda udělat tak, aby ta invaze fungovala. Vaším cílem je sem dostat relativně velké množství muslimských lidí, který se i přes nějaký škobrtnutí sem a tam začlenějí relativně v pohodě do společnosti. Potom, co musíte udělat, je udělat několik teroristických útoků na správná místa, tak, abyste vyprovokovali populaci těch evropských národů proti těmhletěm nevinným muslimským komunitám. To je ta zcela absolutně důležitá věc. Ty skupiny musí být nevinný, nesmějí nic udělat, musí být absolutně v pohodě. Teď jde o to, že vyprovokovaná evropská společnost bude dělat protesty a takovýhle hovadiny, to je v pohodě, ale to, co musíte vyloženě strašně důležitě udělat, je vyprovokovat určitý radikály této společnosti. Někdo, kdo si bude říkat, že jsou ty největší vlastenci a tak, budeme jim třeba říkat evropský Ku Klux Klan. Na ten evropský Ku Klux Klan musí udělat nějaký útok proti těmhletěm muslimům, kteří jsou ale absolutně nevinní z těch teroristických útoků. No a teďka máte absolutně nádhernou situaci. Protože jak se zmiňovalo o tom islámském státu, jak je děratej a tak, a že se k tím zase tolik lidí nechce přidat, tak v tuhletu chvíli tyhle ty vůdci toho islámského státu můžou říct, koukněte se do té Evropy. Přišli tam lidi s úmyslem žít absolutně mírově a v pohodě. A co udělali Evropani? Napadli je. Nenapadli žádný ozbrojený složky nebo tak. Napadli nevinný lidi jako jste vy. V tu chvíli, jelikož to bude útok proti muslimům a ne útok proti islámskému státu, který oni by sami odmítali, si řeknou, ty vole, možná ten islámský stát má pravdu. Možná fakt jediný řešení je začít bojovat s nima. No a ve výsledku předtím, kde jste měli většinu lidí, kteří akorát se věnovali svýmu životu a ničeho si nevšímali, tyhle muslimské populace, tak najednou máte miliardu nasraných muslimů, který můžou bojovat za vás. Super, ne? Celý ten plán spočívá v tom, že lidi v Evropě musí vinit i nevinný lidi a házet je do stejného pytle jako ty zmrdy. Ještě, že to se nemůže stát, co? No a teďka k mému plánu, jak zničit náboženství. Není to ani plán, jak zničit náboženství, je to jenom plán, jak deradikalizovat náboženství určitým způsobem. Jde totiž o to, že informace jsou absolutní jed pro jakoukoliv náboženskou doktrínu. Samozřejmě spousta lidí si vybere ignorovat informace, zacpe si uši a dělá raději la. Ale historicky pro většinu obyvatel je to zcela funkční. Způsob, jakým ale udržet náboženství radikální nebo jakoukoliv jinou filozofii radikální, je přimět lidi si myslet, že ta filozofie nebo náboženství je pod útokem. Protože to lidi stmelí, řekne jim to, aspoň máme tuhletu kulturu, který se můžeme držet a měli bychom se jí držet, protože je pod útokem. Což znamená, že jakýkoliv protesty, které jsou v téhle zemi proti muslimům, nepomáhají k integraci muslimů do společnosti, aby právě se rozptýlila určitá radikalizace. Ne, naopak to pomáhá v přesný opak. Prostě říct, tohleto náboženství je pod útokem, musíme se ho držet tak pevně, jak můžeme, musíme jít k jeho základům, aby jsme se stali fundamentalisty tohletoho náboženství, protože to je jediný způsob, jak ho zachovat. Tohle je právě i důvod, proč momentálně vystávají takové skupiny, jako je islámský stát. Vystávají kvůli tomu, že právě celý základ toho náboženství je momentálně pod útokem zevnitř. Věci, který kritizuje islámský stát, je právě to, že muslimská víra se stala korodovaná sama sebou. Muslimové sami ty pravidla nedodržujou tak, jak by měli. A to je to, co je nasírá, proto říkají, že je to pod útokem a proto se to snaží za každou cenu udržet. Protože většina muslimů není tak radikální, jak oni by si přáli, aby byli. To je úplně ten samý princip, jak najednou vyvstává ohromná vlna vlastenectví v České republice.
Protože někdo řekne, ty vole, naše češství je pod útokem. A když je naše češství pod útokem, tak se musíme držet každý pomlásky a každýho Ježíška. Ano, přirovnávání, držení se pomlásky a ukamenování ženský kvůli tomu, že měla s někým sex, je samozřejmě na trochu jiné úrovni. Ale v principu lidského chování to funguje úplně stejně. Víte, to je ta věc, muslimská víra ve svém základu v těch fundamentálních hodnotách má spoustu problémů. A zákony, které jsou určitým způsobem dodržovaný z hlediska šárí, mají kurva hodně problémů. Utlačování ženských práv je ohromný problém. Ale je to problém, který mnoho muslimů začíná uznávat jako problém a začíná ten problém řešit. A místo toho, aby společnost jiných národů pomáhala tyhle ty problémy řešit, tak naopak řekne, ne, všichni tyhle ty lidi jsou zlí a všichni by se měli postřílet, nebo já nevím co. Ta věc je ta, že lidi jsou přesvědčení právě o tom, že každá muslimská rodina nebo tak by obětovala pro Aláha svoje děti a odpálila by je, nebo já nevím, asi tohleto. Což je samozřejmě absolutní, totální hovadina. Koukněte se jenom na blbej Irán. Irán je teokracie. To znamená, že duchovní vůdce je ten člověk, co má moc. Má moc nad armádníma složkama, může odvolat prezidenta, může rozpustit celý parlament, volí, rozhoduje, kdo bude soudce a tyhle ty hovadiny. Prostě má veškerou moc. Irán je kurva místo, který by mělo žít podle Koránu. Irán je taky místo, který má největší židovskou populaci v té oblasti, kromě samozřejmě Izraele. Irán je místo s internetem. A právě díky internetu a šíření informací postupně tenhle teokratický systém ve své podstatě ubírá na svém momentu, na své hybnosti. Například takový ty klasické věci jako zahalený ženský samozřejmě v ulicích. Ano, jsou tam takové. Ale zároveň prostě tam chodí ženský, který mají ty šátky, já nevím, tady jim končí někde. Jak je to vůbec možný v teokracii? Jak to, že nejsou ukamenovaný nebo něco? Protože samotný tyhle ty zákony se měnějí a slábnou. Protože informace a vliv médií ty věci opravdu korodujou. Jen tak z prdele jsem si řekl, že vygooglím ženský v Iránu. Ale co jsem našel? Schválně, tady to mám pozhorzený, krásně. OK, tady zahalená, šátek má rozhodně, dobře, dobře. Dobře, teďka se načítá pomalu všechno. OK, ta nemá žádný šátek. No píči, kde je nějaký šátek, je to, že není zahalená kompletně. OK, jsou zase zahalený, dobře, dobře, dobře. Jdeme dál. Ty vole, normálně, to je příšerný, tyjo. Ježiši. Ty ženský, to je normálně, jak je furt zahalujou kompletně, ty vole. Normálně neuvěřitelný, co? Prostě příšerný, tyjo, hijáby všude, burky. Ej vole, normálně, ženský v Iránu, příšernost, ty vole. Tohle to jsou iránský modelky a holky s Instagramem v Iránu. Samozřejmě většina jich nechodí takhle na ulici nebo tak. Ale některý jo, některý tam chodí zahalený od hlavy k patě. V Saudské Arábii tam třeba tohleto by absolutně nešlo. Islámský stát popravil 150 ženských, kteří si nechtěli vzít člověka z ISIS. Což je absolutně příšerný. Ale těch 150 ženských řeklo ne. A za tohleto ne se postavili dalších 10 000 lidí. Ve většině případů jsou to prostě lidi, kteří jsou chycený v radikalizaci nějakého náboženství, který může úplně normálně fungovat v klasické společnosti. Tohle je dlouhá cesta, ale když děláte z obětí útočníky, tak se z nich můžou útočníci nakonec stát. Místo toho, aby to byli spojenci, kteří zničí tyhle ty radikální složky. OK, takže tohle bylo asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě mi můžete nechávat komentáře v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější, pravděpodobně úplně žádný, budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a Instagramu, tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, salam alejkum.